To jsem si to podělal. Abyste viděli, že jsme se na tuhle show opravdu připravovali a že jsme koukal s Konanem nechtěli dělat ve studiu, tak jsme si dali pěvecký zkoušky. Nejúž dopadl Jan Demarkovák. Tak jsme mu dřívo řekli, hele, jestli chceš zůstat v kapele, tak fakt, my jsme to vážně, tak si musíš, že my ti zaplatíme ten kurz prostě, protože jsme chudá kapele. My jsme ho zaplatili prostě. A musíš to absolvovat. Takže jsme ho zaplatili 14-denní kurz u slečny, už u paní Filkový. A já jsem šťastný. On se vrátil jako vyměněný. On nás upozorňoval, ať se to zazdíváme. A já říkal, jak musíš mluvit. Takže ukážeme, co 14 dní v Praze s Jaroslavem udělává. Ale bylo to drahý teda. Vážem přátelé, ne. Počkej. Jardo udělal strašný kus cesty. Můžu vás poprosit, pomůžte mu. Yeah.